Slévárna ŠKODA je nedílnou součástí sléváren VV a my zde ve ŠKODA stojíme na prvopočátku výroby bloku motoru a převodovky, kdy je zde další výrobní proces opracování a montáže přímo do aut. My jsme tuto novou technologii pořídili z důvodu navýšení kapacity. To byla jedna věc. Druhou věcí bylo, že jsme si vybrali firmu z důvodu toho, že tak, jak se říká, švýcarská firma pracuje přesně, tak jak švýcarské hodinky, a to se také ukázalo při tomto projektu u nás ve ŠKODA. Projekt ve slévárně ŠKODA pro naši firmu znamenalo velkou výzvu. Za A jsme se museli potýkat s extrémně krátkým dodacím termínem a s extrémně krátkým časem pro instalaci a uvedení provozu. Poté, co jsme dodali technologii pro první pracoviště, se nám podařilo uvést první pracoviště do provozu v průběhu 11 týdnů. Což byl čas, který byl velice krátký pro zprovoznění celých pracovišť. Po instalaci dvou nových licích strojů Bühler jsme navýšili kapacitu na slévárně. Ve spolupráci s odborníky od firmy Bühler jsme docílili k závěru, že tady existuje ještě větší potenciál pro zlepšení procesů a zlepšení produktivity, na tomto dále budeme pracovat. Docílený tak stroje na tomto zařízení byl plánován 130 sekund. Nynější čas je 125 sekund a dále budeme tento čas optimalizovat, aby jsme měli ještě lepší produktivitu. Pro společnost Bühler Druckus byl projekt významný nejenom proto, že se jedná o dva největší tlakové licí stroje u nás v České republice, ale i proto, že věříme, že jsme nastavili dobrý základ pro budoucí spolupráci. Novou dodanou technologií od firmy Bühler jsme velice spokojeni, neboť jsme si vybrali dodavatele, který je jedním z lídrů na trhu ve výrobě licích strojů.